Čau, ahoj, zdravím vás úplně všechny. Asi jste postřehli, že natáčím v současné době nový single. Je to na dobré cestě, už se to chýlí ke konci, ale mám takový problém, vůbec si nevím rady s názvem, jak vlastně tu písničku pojmenovat, a proto se obracím na vás, abyste mi pomohli. Já vám teď zahraju refrén té písničky a chtěl bych, abyste mi ať už do komentářů nebo do chatu kamkoliv prostě napsali, jak by se ta písnička mohla jmenovat, nebo prostě co si o tom myslíte. A tvůj dech cítím na zádech, válíme sudy, nikdo nám nerozumí. Nádech na běh přes pole bodláků, cítím se bezvědomí. Okamžik promění, lásku v souznění, roztáhni prsty, ukáž dlaně. Chytíme kometu jen pro tu chvíli, že jsme tu. Tak, to byl refrén písničky a já se těším na vaše názory a názvy. Díky, ahoj.